jdeme pokračovat ve hře Return to Monkey Island. A skončili jsme teda zde. Return to Castle Monkenstein. To by bylo skvělý. Monkeystein. A opice budou zabíjet Němce. V druhé světové válce. Dobře, tak jo. Hele, musíme něco udělat s tím blbým. This is a bunch of empty containers of monkey blood and squid ink. Aha. Jo. Říká, že tam je Ingoust. It's a stack of papers stamped by LeChuck. Orazítkované. No a co s tím dál máme udělat? A týhle to nemůžeme dát, když je to orazítkovaný. Dobře, tak v tom případě fakt ještě něco musíme mít dál. Tak a zkusme se ho zeptat na tohle. Ne, dobře. A do toho děla to dát nemůžeme. Hele, tady. That seems promising, but inconvenient for carrying around. Něco v tomhle stylu, dobře, tak můžeme to uříznout. This should make it good and scorching. Mozek nastartován. Tak, máme tady spálenou Aljašku. Scorched Alaska, sweet poisonous shades Rychle of knihu. my shady and poisonous childhood. Rychle knihu. Seals me inside like a lost love. A masterpiece. Hey, there's some missing. Ano. Much respect, Swabby. A teď prostě lusk. A to jsem se fakt nedívala na dávod. Let's just say I'll vote your way. Fakt ne, na to nebyl čas. About that plan of yours, the one with the monkeys. Na to nebyl čas, ani to nedělám, takže jako... To bylo prostě, že on u toho řekl, tohle by bylo dobrý, ale hodně těžký na přenášení. Mě to docvaklo, že to asi něčím musíme jako to... Počkat. I would use a shorter word, but yes. A půjď si knihu? Sure, I'll let you have it for the rest of the day. Thanks. Super. Takže máme knihu. A počkat, co to bylo vlastně za knihu? Co s tou knihou máme vlastně udělat? Kniha vtipů. Jo, máme pobavit toho, co tam visí dole. Jo, tady tohoto. Tohoto máme pobavit tou knihou žertů, vtipů. Tak poslouchejte vtipy, hned jsem zpátky. Aha, my mu to jenom dáme. Can I count on your vote to go to Monkey Island? Sure, no problem. Jinak krásný dobrý večer, Dušane. Připomíná mi to jednu hru esteticky, Book of Demons. Tak to neznám. A neznám. Typkovi, co visí, ano. Takže jo, on nám řekl, že nám dá hlas. Teď co? Teď koho dalšího? Máme 2 hlasy. Někdo ukradl Verču, tak nic. To by si spřál, co? To by si spřál. Tak, já mu potřebuji dát... Co mu tam ještě můžeme strčit, aby nám razítkoval? My mu dáme tohle. These are signed already. Paperwork? Okay, hand it over. Aha, počkat. On tam totiž dává jenom to razítko, on tam nedává podpis. Teď je otázka, jestli to má i podepsat. Ne, na Verču nám nikdo nešahá. Ne? Tak s tímhle si taky nejsem úplně jistá. Ale počkejte ještě, když půjdeme sem nahoru.
Jo, takový gervan třeba, to je staré maso, ale TB by byla škoda veru. To byl ten Ingo z těch chobotnic. A teď, když jí to dáme, tak jí to nebude stačit. I don't have time for that right now. It's all stuff LeChuck has to approve anyway. Dobře, a co když s ním musíme mluvit? think you should vote to go to Monkey Island. I don't want to talk. I'm having a crisis of... Okay. Dobrá. A ten nahoře nám řekl, jako, že do toho půjde? Working hard? Never. About your vote. Relax. I'll back your play. No, my musíme jednomyslně. Takže máme dole tu, které jsme zařídili nůž, toho s těma vtipama. A tady tohohle ohnivýho. A pak ještě koho? Koho ještě potřebujeme? Nezabijíme náhodou toho v tom? Toho zaseklýho v tom kormidle? Když s tím točíme? Tady je ta kotva. Docela malá kotva. Tak, můžeme ji odříznout třeba. To už jsme zkoušeli, to nemůžeme. Co dál s tou kotvou můžeme udělat? Tady asi nic k tomu nemáme. Jasně. Co vás dál napadá? Mně asi teďka něco udělat tady s tímhle borcem. Hey, Gullet. Can I get you anything? You can tell whoever's been turning the ship's wheel to knock it off. I could lose a leg or something. I'll be sure to pass that along. Křičel a my jsme, jo, ale tak možná ho uvolníme tím kormidlem, nemůžeme ho polechtat? Potřebujeme něco, reálně potřebujeme něco, čím ho můžeme uvolnit. Napadá mě ta mastnota. Ale to asi nebude moc jít sebou. Protože tu můžeme nabrat na to koště, ale on to koště sebou nevezme, takže asi to nic. Tam má vejce. I'll keep my distance. Mothers are more vicious defending their young. Ne, tak pojď tady nahoru. Tahle nás taky podpoří. Do kuchyně. Somehow I wish I'd never asked. It was more exciting before. Ooh, I think I'll skip dinner tomorrow. So, chef. You sure I can't change your mind? Jo, a to vlastně řekla, že se rozhodne podle té hlavní, podle Rose. Okay. Aha. Did you know Gullet well? Ještě na toho Gulata se He and I were můžeme the only zombies in the crew until you came along. What was Gullet like? Well, you'll have noticed he was a bit of a bully. Not at all. He didn't have much power or control in his life, and he was insecure about that. So he compensated by being domineering, vicious, and cruel whenever he had the opportunity. You don't say. But he had his good side. He wrote poetry. Nobody else knows that. He kept it a secret. He was always afraid someone would steal his ideas. Not that anyone would have. His poems were total garbage. Ahoj Petere, krásný dobrý večer, polechte ho kudlou. A jak se stala zombie? Oh, the usual way. I was at the Culinary Academy at the time. At first, I thought I was having an allergic reaction to some strawberries. Alergická reakce na jahody. A co? Otrávila se. Stal jsem se zombie v manželství, spal jsem v tu dobu, taky jsem alergický na jahody. Další zombie mě kousla, když se mi snažila... I'm a zombie by marriage? Good one. I was married once too. I know what you mean. Sometimes I forget I'm a zombie. I don't. Every time I try to get a decent cooking job at a restaurant or some swanky manor house, they say I'm too green, and they play it off like they're talking about experience level, but I know what they mean.
Zombies need not to fly. We don't want them rotting near the food. Uj, You to must je have nechutný. experiences like that. Hlavně ta hudba byla tak neskutečně progresivně udělaná. Do té doby adventury ani hudbu neměly. Jo, takhle. Počkej, hrál si někdy aspoň pamatuješ ty první 2 díly a díky nim neumřel adventure žánr, ale naopak získal na bohatosti. Nehrála právě, to je moje první zkušenost. My birthday party clown gig really dried up. Imagine thinking zombies are scarier to children than clowns are. There's no justice. It's absurd. Anyway, I'll let you get back to cooking. Yeah. Tak, asi bychom se možná všichni měli zeptat na toho guleta. Tady ta nám tak ještě o něm něco Claire? může říct. Yes. How's the score going? It would be going a lot better with fewer. Aha, tak ta nic. Ještě nahoře. Tady s tím Bobem. How's the book, Bob? Oh, it's very funny. I don't think I've ever heard any. Good. So you're still on my side about the Monkey Island. Sure. Bob, I confess, I'm a little. I mean, I know you have. As yeah, it's an OK, to nic. Dobře. Tak co teď, sakra? Jaký to dám? Tak kdybych to do něčeho musela namočit. To pero musíme do něčeho namočit. Abychom tam ještě něco mohli dopodepsat. Reálně. Nemůžu to dát dolů někde do toho tuku? Protože vypadá, že jako s tím můžeme psát na ty papíry, ale nemáme ingoust. Tady asi taky nic. Kaž. Nahoře mi to píše, že jako v tom kýblu by měla být jako ta nějaká jako schobotnic barva. Ne, počkat. These open plan offices are all the rage now. It's a stack of papers stamped by LeChuck. Proč jsme to tam nechali? I still think you should vote to go to I don't want it to. I'm having a crisis of. Okay. Can we vote? You want another? Tak počkat, a teďka? Co kdybychom teďka 2krát zazvonili, že jsme to nechali tam? That time again already? Come to order, you murderer! It has come to my attention. If a ship is going to function properly, blah, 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 blah. S tím se teďka nic nestalo. A nemáme zase jako vyměnit tu mapu zpátky. Toasty. Já nevím. Teď se nejsem vůbec jistá, co máme udělat. Sušenky, dáme mu tady sušenky. I better leave it on while I'm on the ship. Nemá tady někde ingoust, že ne? If I'm wrong about what that is, taking it would be a big mistake. Ooh, I can't decide which is more disturbing. LeChuck some. No a když vezmeme jako popadni z toho razítkovaných papírů, z nějakého důvodu to tam musíme položit, abychom tam možná potom mohli něco přidat.
Je zvláštní, že to můžeme nechat tady. A teďka do toho nemůžeme něco strčit. A třeba teďka, když se vrátí zpátky, si to vezme. In conclusion, shape up or the eat all right. These open plan offices are all the rage now. Karta. Stop overfeeding Molly, you rotten clods. She has These open plan offices are all the rage now. Jako jediné místo, kam to jde položit, je tady. Na horní palubě, jde to někam položit. Jsem to chtěla jako... Tak. Dobře, máte nějaký návrhy? Já jsem normálně už bezradná. Tak kdybychom šli nahoru. A nebo ještě dole, tam tý jsme to mohli dát. Ten asi nic, tak zkusme tu dole, co stojí u té dole, tady té. Takovýhle věci nevím. Jak dlouho trvá cesta na Opičí ostrov? 6 minut, 10 minut, měsíce. 1 minutu, měsíce. Špatně? Aha. Skryš. Se bych neměla hádat, když to nevím. O kotvách. To máme dobře. To si pamatujeme. Where is my grog? Guybrush, hello. How are you? Nice to meet you. Pták na pláži z Kurvy Island. To netuším. OK. Tak. Víme, že musíme něco udělat s tímhle. Víme tohle, označuje místo. Nevím, co teďka udělat s tou mapou toho tajemství. To máme. Tady ta informační brožura, to nám moc nepomůže. Kurdě, aby bylo jasno. Dobrý. Děkuji. Dobře, takže co teď? Tohle nemůžeme vypálit, dokud nebudeme mít jednotné hlasování naší posádky. Ale můžeme ještě zkusit zazvonit. A uvidíme, když svoláme jakože hlasovačku, co se stane. The meeting is called to order. Are there any matters to be voted on? Following Madison's ship to Monkey Island, on which I vote aye. Nay. Nay. Aye. Aye. That's more ayes than before, but the vote to go must be unanimous. Sorry, Swabby. Meeting adjourned. No, tak možná ještě musíme vysvobodit toho borce dole z toho. Ne. Okay in there, Murray? When I get out of here, I'm going to chew both your legs off and use your traitorous fingers to pick my teeth. Okay then. Jak tam křičí chudák.
Je mrtvej, tak ho trošku jako potom. Otočíme s ním. Dobře, tak. Teď bych asi šla... Teď bych asi šla dolů zatím s tou kotvou. Nebo s tou kotvou, s tou, jak se jmenuje. Jak se jmenuje to, v čem on je chycený? Kormidlo, v kormidlu. Hey, Gullet. Can I get you anything? You can tell whoever's been... I'll be sure to pass. He's pretty... Dobře. A jako třeba ho to kormidlo pustí. Je tady něco, co by ještě se tady mohlo udělat? Ne. Jenom s ním mluvit a jenom to řešit nahoře. Jako, co by mohlo pomoct, tak je ten tuk samozřejmě. Jenže to on se ho nevezme. Když vezmu tohle, setřu tohle. If I clean off the grease, I won't be able to leave this way. Tak, tady tu slepicu. O 3. Tak. A můžu dát to koště jakože sebou? Ne. To je blbý. A ještě něco musíme udělat tady s tímhle, protože my jsme krmili slepice a tam z té jenom něco jako se objevilo, ale jako nic to není extra. Co to bylo za zvuk? Guybrush dokáže zadržet dech na 10 minut. Jakože bych měla být pod tou vodou co nejdýl? Že bych tam měla být víc jak těch 10 minut? Hele, a co kdybychom teďka šli za ním, když nemáme ty papíry? What? What do you want, Swabby? The voodoo potion spell thing And is coming along great. Nothing to worry about. Then, why are you bothering me about it? Now get out of here so I can think! Byl to jediný způsob, jak ho zabít, aha. Tak já nevím. Netuším, co teď udělat. Tak jako, že bychom... A tak 10 minut se mi po tu vodu úplně nechce být. Tak, jako nechápu tu jednu věc. This is a bunch of empty containers of monkey blood and squid ink. Chobotnicovým ingoustem, no. A můžeme do toho něco strčit? Tohle ne, jakože bychom tam schovali. Já nevím. Co je tady ještě nahoře? Můžeme se promluvit s ním, ale on s náma asi nebudeme chtít mluvit nějak extra. Keep up the bad work. Always. Looks like they haven't figured out their skull problem.
These things get more sophisticated every year. Já jsem teďka trošku zasekla. Oh, it's very funny. I don't think I've ever heard any of the jokes before. Good. So Sure. Tak ten nám taky nic víc neřekne. No z toho kotle nemůžeme asi nic nabrát. Ne. To jsem nechtěla. Jsem chtěla tohle a chtěla jsem vzít tohle a tohle. Ne. To pírko tam zkus dát do těch beden. No to jsem dělala. Tady do těchhle. To jsem dělala. To pírko jsem sem dávala a nejde to. To jsem právě dělala, že jsem si říkala, že to jako do podepíše. Co tomu mrtvolu rozesmát a díky tomu se vysvobodí. On chtěl jenom zaměstnat, on říkal, že to pro ně je jako dobrý. On se taky nechce nic. Hele, tenhle je vyřešený. On s námi nechce žádný jako problémy. Ten pro nás bude hlasovat, ten nahoře pro nás bude hlasovat a ta dole pro nás bude hlasovat. Ale my potřebujeme tady tuhle přemluvit. A pak tím pádem jako úplně pro nás budou hlasovat všichni ostatní. Škoda, no taky mě to napadlo. Že jako jediný, když jde to pírko k tomu, tak je jako dost pravděpodobný, že by to mohlo jít. Teďka. Čeho se tam dostaneme? Že jsme to pořádně potočili. Ještě tohle. Drž všechny končetiny mimo tohle. Tak tam by něco mohlo být. Co by nám mohli rozstříhat? Tu mapu? Devil crabs like limbs, apparently. To je takové, že tam vypadá, že by tam něco mohlo být. Pak se dá ještě něco dělat s tou kotvou. Ale nemám asi úplně vhodný předmět, se kterým se dá něco s ní dělat. Tak pojďme za ním zase dolů. A zase se nevysvobodil. Hele, 8 minut běží. He's pretty securely pinned there by the rudder. Can I get you anything? You can tell whoever's been turning the ship's wheel to knock it off. I could lose a leg or something. I'll be sure to pass that along. Ahoj Michaele, krásný dobrý večer, vítej. Takže vyřešili jsme malý zásek a teď máme velký zásek. Hele, počkejte, ještě mě napadá, že já mám tu mapu. Co kdybych ji ukázala té Rose? Ahoj, čau. Tak, já už hokej řešit nemusím. My už máme dávno po sezóně, ale jsou kluby, co prostě nechce, aby postoupili. Jo, takhle. Jsem si všimla, že tady řešíte hokej.
A ještě tomu nahoře to dát. Vločko, jak se ti daří a co v nové práci, jaká byla snídaně, co říkáš na počasí, jak máš fusikle a co kočičky. Ty budeš tolik otázek, jo. Ale všechno fajn, akorát jsem trošku nemocná. Co u tebe? Co u tebe? Doufám, že OK, všecičko. Jako není tady tolik možností, co by se mohlo dít. Giving me this at my orientation? It's got some good stuff in it. Oh, yeah. I put it together myself, you know. No kidding. Betray trust, commit fraud, threaten bodily harm. So unswerving, so unapologetically ruthless. This really takes me back. Me too. Back to earlier today in my case. LeChuck is really an amazing leader. You can hang on to that if you like. No, thanks, I'm good. Now that I've remembered why it is that I'm willing to follow LeChuck anywhere, even when I think he's doing something stupid. Just so we're clear, that means you're gonna vote to go to Monkey Island now? Yes. Even though I know you want me to. Works for me. I think I've got everyone's support now. Výborně, jejda. Hele, to byl naprostý nesmysl za mě, že jsme jí dali, jako za mě logický by bylo prostě jí donést ty podepsaný papíry a ona po nás chtěla prostě lísteček, nebo ani nechtěla. Jsme jí jenom donesli jako lísteček, kde jsme měli pokyny k tomu, co máme dělat. Hej, tak to bylo těžce nelogický. Following Madison's ship to Monkey Island, on which I vote aye. Aye. 6 in favor, none opposed. I hope you're happy, Grandma. Everyone, get ready. We'll follow the other ship as soon as she gets underway. Yes. Krásný dobrý večer, Better, ještě jednou moc děkuju. A všichni. Ahoj, děkuji moc za 2 měsíce, děkuju. Dobře, tak jo. Takže teďka jsme tam, kde jsme byli, ale máme tady poslat Murray k kapitánce Madison, takže pojďme střelit. Dělá. Jo, podívat se na něj ne, my jsme chtěli vystřelit. Připravit ke střelbě? Pal. A rovnou do kotle, ne? Wow, dívejte, co jim to udělalo s tou lodí. A jedem za nima. All hands, stand by to make sail. Musíme je dohnat. Dny plynou. We're nearly there, me hearties. The fabled shores of fabled Monkey Island. Captain Madison and her associates will have to be dealt with, of course. But our top priority is the secret. Jsou správné řešení. Ano, to teda random, ale hlavně, že to vyšlo. Ano. Ano. Extra příděly grogu pro všechny. Yes. Oops. I did not see that coming. I want to savor this, so I'm going to let you have the first jab. Pohybuješ se jako zraněný hroch, napíchnutě jako prase na rožni. Jsi rezavý jako ten nůž na máslo, kterému říkáš meč. Udělejme to rychle, málo zkusku s tajemstvím. You're as rusty as that butter knife you call a sword. We're both still sharper than you. Okay, decent comeback. Why don't you try again? You're all bluster and no luster. Well, you're all custard. Blast. Whoa! Hey, cheating! I won that round.
Also, I'm pretty sure we're supposed to use the swords when we do this. You don't seem to know how to use a sword. I can't decide if you're waving that thing like a feather duster or more like a mop. Hey, I know that one! Oh, been practicing, huh? What comeback would you use for waving it like a feather duster or like a mop? Either way, I'll clean the floor with you. That's what I thought, too. I can't decide if you're waving your sword like a feather duster or more like a mop. Either way, I'll clean the floor with you. Too late to start doing your job now, Swabby! Hey, you're laying a comeback on my comeback? That's gotta be against the rules. You really should keep up on the latest trends. Goodbye, Threepwood. On nás hodil do moře. Petře Petroviči, děkuji moc ještě jednou za ty 2 měsíce a děkuji moc. Ahojky. Návrat na Opičí ostrov. Naštěstí jsme asi blízko, takže už tam doplní. Hele, 6 minut. To je ta správná odpověď. Is it more or is it less? What? You say you can hold your breath for 10 minutes, but then sometimes you say 8. One time I heard you say 12. Which one is it? Well, in my prime, I could do 10 minutes, no problem. Are you in your prime in this story? 8 minutes. Now let me get back to it before the 8 minutes runs out. Tak, 7 minut a 56 vteřin, tak letíme na Monkey Island. Tam je to 6 minut, o 2 minuty později. Oh, kartička. O 2 minuty později. Blonďák přes palubu. Ano, tak se bojovalo v jednice, učili se odpovědi pro Karlu. Jo, hustý. Ale to je nějaký kanál. Už bychom tam měli být, jo, to bylo 6 minut, takže L plus E, to jsme my. At last! Hello, Monkey Island. It's me, Guybrush. Did you miss me? Your secret will be mine. 10 minutes, tops. I just need to take a look at the map I stole from LeChuck. Aw, it's a heart with L and E someone romantically carved into the tree. Someone? Tak to jsme snad udělali my, ne? Jeminkote, jak dlouho jsem tu nebyla? Nemala si jiné vlasy? Neví. No, Newy, chvilku to bylo, no. Chvilku to bylo. Nevím, kdy jsi tady byla naposled, ale ano. Měla jsem hodně blondětý, pak jsem se je lehce stmavila a teďka už se zase snažím dostat trošku do světlejší. Čau. Ale je možný, že jsi tady byla, když jsem měla třeba zrzavý? Je to možný. Tam leze lakomej krab. Hele, Murray. Is that you? Sorry about the cannon. Oh, it's just a creepy skull. I'll keep this for my Shakespeare summer stock. Tak, Monkey Island. Podívej se na červený keř bobulí. Prozkoumej opičí hlavu. Podívej se na vrak lodi. Podívej se na mohutnou sopku. Nahoru na výhled. Tak pojďme první tady k bobulkám. A tak to ti to přistane. Děkuju. Krásný večer. Ještě jednou moc děkuju. I shudder to think about what part I might find next. Kartička. You don't hear much about land pirates, but they're out there. Lahodné bobule. I don't eat trailberries. Not after what happened last time. And the time before that. A nemůžeme si je uříznout? Ne. Staré, klasické sluneční hodiny. Vyřezávané dřevěné kuře. Why would a pulley in the middle? But that's just me. Why would a carved a pulley in the middle? But that's just me. Jdeme bez mapy, to jsem zvědavá, kam dojdeme. Aha, I think I definitely lost my way. Tak pojďme k vraku lodi. A další lepka. Budeme potřebovat víc lepek a hledáme Murraye. Sorry about flogging you. Oh, it's just a spooky skull. I'll keep this for Halloween. The rocks around here are treacherous. I have to be careful not to stub my toe. Well, the age-old battle of rock versus hull only ever ends one way.
It says the Sea Monkey. Hey, this is my old ship from Monkey Island 1. Wow! Aha. The Sea Monkey brought me adventure To je and fame. naše stará I loď. feel like this is a good omen. Either that, or this forgotten wreck of a ship discarded on the beach is highly symbolic. Lakomej krab. Oni si ich můžou uříznout? Oh, I'd love to get the old girl running again. It'd be a great summer project. Tak ještě něco tady můžeme udělat? Ne, tady vypadá, že asi je všecičko. Tak můžeme jít zase někam dál. Do džungle, zpátky do džungle. Tak, pojďme se podívat na výhled. Pojďme se podívat na výhled, jak vypadá opičí ostrov z vrchu. Tady je další lepka. Murray? Is that you? I probably should have left you in your crate. Oh, it's just a sea salt encrusted skull. I'll keep this. That is gazeworthy. Ta stojí za pohled. Tak, cesta na supečnou pláž. Hooray. Murray? Is that you? Sorry about getting you mixed up in this. Oh, it's just a weird looking skull. I'll keep this for no reason. It's some driftwood that washed up on the beach. I can relate. Tady už nic víc není. V prvním díle takhle na začátku na tom ostrově sbíral banány a ty teď sbíráš lepky. Jo, hezky. Vrátit se na jeho loď, to nevím, jestli chci. Můžu? Tady to není asi jako možnost. Jo, takhle. Myslíte, že tam ještě někdo bude? My tam jdeme takhle komplikovaně. Jaký krevetky? This whole tremendous ship is kind of a floating midlife crisis. Tam je něco velkýho, viděli jste to? Banány došly. Tak jsou teďka ty... Aha, teďka takhle funguje ta... ta kotva. Uzavřeli to? No to jsou lumpové. Co ten je furt v tom kormidle, nebo není? On tu furt je? On má nějaký nůž? Ne, on píše. Hello again. Again? I don't know you. I'd remember an ugly mug like yours. Ooh, my mistake. See you later. Oh, wait. Hold me joking. Hang about. Maybe you can give me a hand. I'm a bit stuck. Viděl jsem tě, jak jsi spal zápisník do košile. Did I see you stuff a notebook into your shirt? There's nothing you need to know about. Go away. Je to deník? What's in the notebook? Is it a diary? Look, it's poems, all right? Básně. Zombie pirate poems, but they're not finished. I've got some problems to work out with them still. Maybe I could help you with your poetry? I've dangled a metaphor or two in my day. Well, I am stuck in a few places. Ajaj, jdeme rýmovat. What rhymes with worms? Žižali. Worms, jenže to je nejhorší, že to je v angličtině rým a my to musíme vymyslet v češtině. Worms, co jsou trsali, běhali, vrtěli, čivavy, septikali. Já nevím, jak se to řekne anglicky. To bude docela složitý. Vrtěli, čivavy, to jsou jako no... Tady ty básničky a tak, ty rýmy si myslím, že by se neměly úplně překládat, protože potom úplně jako čeština bude teď mega problém. To je nevýhoda, no. Tak já bych dala třeba septikali. Blank verse then. I suppose other poets do get away with that sometimes. All right then. I also need an idea for something that grows. Roses. I think that fits. How about a rhyme for black? Jak? Yak. Right, of course. Very nice. Thanks a lot. I was a bit underwater there, but I think at least I can call the first volume wrapped up. Tak to vyšlo. To vyšlo. Hey. What do you want? How did you get stuck on the rudder? I was just doing my job, breaking in a new swab. That's not bad. Lob, fob, gob. Oh, gob. Gob could work. Anyway,
Let's just say that upper management took exception to my methods. And here I am. The new swab you mentioned, what was he like? Rising star? Diamond in the rough? A useless plank. I don't think he knows one end of the mop from the other. Also, he come down here, stole a knife I was keeping in my back, and left me stuck. Didn't even try to help. Maybe if you'd been nicer to that swab, he'd have helped you. Not him. Sometimes you can just tell about people. Prostě poznáš. Dobře, teď napadlo tě někdy, že si zasloužíš to lala. Did you ever think maybe you Zkusím mu zahrát na svědomí, hele, já se jenom vypnu. Cruel bully with self-esteem issues? No. Now that they're finished, would you show me your poems? What? So you can steal them? Oh, I don't think so. Okay. Honestly, I have no idea why I'm even asking. Enjoy your evening. Are you leaving? Without helping me? When I get out of here, I'm gonna eat what little there is of your brain and use your broken ribs to pick my teeth. Ahoj, Luďku, krásný dobrý večer. Vítej, vítej. Krásný večer. Tak budeme muset jít asi na palubu a doufáme, že nás tam nikdo nechytí. Stanley Cup, Stanleyho. You! Hi. You're not welcome on this ship, Threepwood. Aha. OK. Takže evidentně se takhle na tu loď nemůžeme dostat. Tak pojďme zpátky na ostrov. Tak, šup. Ještě se můžeme jít podívat tady k opičí hlavě. Je kartička. It's faded over the years, but it still says private property. Jaký hodák. Je další ta. Murray? Is that you? Sorry about the things I said to you. Oh, it's just a rancid skull. Well, keep this for the voodoo lady. It's them. I better just stay back and eavesdrop. Can't you just break the security? Thought you were good at this stuff. Keep talking and you'll find out how good I am. Any place, anywhere, any place. Takže, co teď? Odposlouchávej Why další. aren't we waiting in the jungle? Because I need to finish setting up the ritual here. You can go ahead if you want to. And leave you two to plan behind me back? Me don't think so. 3. Though truly it is I, Murray, and I alone who possess the cunning necessary to achieve victory. You keep out of it or I'm hiding your jawbone again. Musíme je nějak odlákat. How come we have to do this right here? It's the best power spot on the island. Place gives me the creeps. And I don't creep easily. Tak zkusme ještě jednou. In case you were wondering about your reward for uncrushing me, you need not worry. When this is done, and I unleash my terrible wrath upon the world, your heads alone will be spared, and you may sit at my feet when all else has been reduced to ashes. Feet? Figure of speech. I thought I told you to stop talking. I'm happy to recrush ya if you want. So as not to disrupt Lila's preparations, I shall for the moment remain silent. Silent, but deadly. Deadly silent. Tak zkusme ještě poslouchat. How much longer are we going to wait for LeChuck? Be patient. Aha, takže teď už nám asi nic moc How much neřeknu. longer are we going to wait for LeChuck? Be patient. No, takže jsme tady. Tady jsme byli, tady a tady.
Tady nemůžeme teďka, no, takže musíme nějak vyhnat toho lačoka z lodi. Tak se drž, zas Inokedy, tu se to zvrhává na Stanley a NHL muži. No, já tomu moc neholduju, protože já nejsem úplně sportovní fanda, ale jestli máte dobrý téma, tak proč ne? Tady už je taky konec. No ale já to vidím, že já se budu taky pomaličku končit, protože popravdě já už jsem úplně hotová a úplně mega unavená. No, ještě musíme jít sem, protože my jsme tady v té... V téhle džungli jsme ještě všechno úplně neprošli. Dobře, hokej se to neřeší tak často, ale teď je to na čas, jo? Teď jo. Ale jako já proti tomu nic nemám. Pirate Times, editor Conrad Lee. Už konec. Dneska už konec. Já se už trošku cítím jako víc nemocná, než na začátku streamu. Možná je to tím, jako, že jsem tak namluvená a už jsem taková jako úplně dobrý. Tak já už bych tady úplně potom seděla bez energie, což asi nechcete ani vy, ani já. Takže já si to teďka uložím. Jdeme si tady další pozici. Něco malinko jsme odehráli, jsme v 3. aktu z 5. Takže nás toho čeká teďka docela dost. A hlavně na hezkém místě, protože už jsme na Monkey Island. Takže pro teď končíme.